na co se můžeme dotknout, jakých témat, na co se můžeme podívat, je, co to Slack je a proč ho vlastně využívat. A srovnání, jak to funguje oproti Messengeru, Google Chatu, WhatsApp a podobně, jaké jsou výhody, nevýhody. Jak se lze získat, a to si ukážeme rovnou spolu zase prakticky. Nebudu vám ukazovat žádné prezentace, ale budu prostě sdílet moji obrazovku a tak, jak to uvidíte, tak to můžete klikat spolu se mnou, ať už se teďka přímo tady, nebo potom zpětně ze záznamu. Jak ho teda získat, nastavit a využívat, uvidíte, jak snadné to je, že nám to zabere pár minut a už budeme spolu v tom jednom prostředí, tam já vás pozvu. A tam si ukážeme rychle takovou orientaci v prostředí, co tam je, co tam není, jak to funguje, jak to využívat a průběžně se budeme dostávat vašim dotazům. Nějaké už jsem viděl ve slajdu, takže děkuju za ně. Vidím, že tam ještě dvě přibyly teďka těsně před začátkem, což je super. A pojďme na to.